Tam na ode, já jsem půl nul, natahuju ho, jsem nejlepší, ty vole, a teď ho sundáme. Vole, dáš to? Nejlepší. Tam to říkala Vok, jedno srdce. Jedno srdce, dvě. No. Tak, dobrý. Mám naštěstí healy, takže no worries. A ještě to záměrně nechám. Nedávej si poťáky, klidně můžeš být i níž, ať to co nejvíc utilizujem. A samozřejmě, abys neumřel. Právě ale... nechci, protože ty HPčka jdou potom docela dost rychle dolů. Jako, protože on tam vyvolal nějaký dva hůly, který uměli kouzly. Nevím, co to ani co to bylo. A možná bych se nebál, jestli můžeš. Máš, nevím, jestli ještě máš firebally. Mám, no. To potím funguje? Ale zkusíme to. Nejsou tam, je tam jenom Tanary, ale jsou tam jiný věci. Ty mefiti, jsou tam i ty gulové nějaký, ne? Že jo? Tak pojďme, okej. Okay. Já nevím, jako můžeme to zkusit. Zkusit, když nedáš. Dobře. Mám jeden poslední rage, no. Ten si nech na toho s tím speciálním jménem, to vypadalo. A teď prosím tě, udělej to samý, co předtím. Aby jsme věděli, kde zhruba je. Víš co, jako, je to jako D&Dčkově, jako s tím, jako s tím trolem, když to bylo. Teď právě tady není, takže jenom ty impovej. No to jo, ale jako, on je kousek za těma impama, víš právě. Já vím, já jenom natahuju jakoby na střelbu, víš? No já tam nemůžu, že jo, protože bych natáhnul... Pojď. To. A někdo ti tam ale běží. No já tam běžím, že jo, abych je zastavil. No naštěstí mám ty ledový šipy, to je super. Já u mě už dochází, no. Už mám. Tak je to super. Tak je to super. Ještě jeden, okej. Okay. Pojď blíž. Nice. Bacha záda. No jo, ty vole, dík. Dobrý Minsk. Ty jsi tam spawnli, nebo jak to? Jo, a jak on říkal Lavok, že máme být rychlý, jsi tam spawnil. Jo. Tak, teď to ulož, to uložíš, okej. Okay? Já přesně to, co jsem chci dělat. Hoď se do neviditelnosti a ukáž nám, kde je. To už asi nezvládnu, protože nemám už neviditelnost, takže leda takhle a to si myslím, že nebude tady fungovat. Nevadí. Budíme. Jo, to je ten Maurezi. Zajímavý. Jde po mně? Jo, jde. A co to je? To jsou nějaký ličové? Nebo co nevím, ty nevím, nevím. Dobrý. To je dobrý, že to takhle vykosíme postupně, jak to dáme, podle mě, to je suše. Je to trošku čízování, ale... Není, podle mě ne, to jako... To co to bylo? To si musím vygooglit. Počkej, vydrž mi chvilku, já si musím napsat to... Jak se to jmenuje? Maurezhi, to si napíšu. Taky neznám. A to jsou, oni se jako divně jmenují tady ty démoni, že jo, všichni, jako takže... No jo, ale že to je undead vyloženě, víš? Undead, ty vole. Je dokonce i v pětkách, ty vole, byl ve dvojkách, trojkách a pětkách až. Je to fiend, fakt je to fiend, ty vole, démon. Aha, Maurezi were Tanari demons with many marked similarities to ghouls. Zítra budu muset zavolat učitelce mé dceři, ty vole, tak mrdá. Jak to? No protože vždycky, víš, že někde pravda je někde mezi, že jo, takže vždycky se snažím nebejt úplně mega nasranej na ně. Počkej, teď nevím, jestli nás... To to řeknu potom. Další Maurezi, pojď. Ne, ještě, no. Já nevím, prostě, já nevím, střelím, ale ty tam nechoď. Půl, no. Skvělý. Teď jdi po něm. Teď jdi po něm jinak. Dobrý. Dík. No, že občas přijde třeba domů, protože naše dcerka je, Zora je hrozně jako citlivá po mojí ženě. A jako asi tam dělá bordel, že jo, a dostane jako občas care, což mi přijde v pohodě, a jsem za tou učitelkou. Ale prej údajně, a to je právě to, prej a údajně jsou bohužel dost důležitý slova, že jo. Ale jí řekla, že dělá takový bordel, že když, protože ona byla, tam nebyla nějakou dobu, byla někde na lyžích, že když tady nebyla, že to bylo lepší. A to mě tedy glow, protože tím jako sundává sebevědomí mý dceři, že si myslím, že člověku můžeš říkat, že to, co dělá, a dělá blbě jinak, než že mu řekneš, že bez něj to bylo lepší. Takže se chci zeptat právě učitelky, že jo, kde je to,
jako kde je ta hrana teda, jako jestli to byla pravda, tak mi napsala číslo a zítra ji teda budu volat, protože já jsem mi napsal nasranej trochu mail, no. To by mě taky triglo hned, no, jakože sorry, ale prostě takhle se mnou, s mojí dcerou nikdo nemluví. Tam je ten Tanary, jo, někde. Já ho chci jenom střílet zase. Ale tam ten Tanary někde vedle. Já vím, já právě nepůjdu ani o trošku, koukej. Jdi po něm. Prdele. Nejlepší. Tak a zase počkám, protože oni dávají bonus damage, jo, když jsou ve stínu vystřelej. Takže jakoby já vím, že moje dcera není andílek. Frik na tře, ale potřebuji zjistit, kde je ta pravda. A samozřejmě, pokud to pravda nebude a ta učitelka mi něco řekne, tak nebudu ani kerovat svoji dceru, protože nikdy nevím, co se tam jako stalo. Ale u nás doma byla i její kamarádka Zory a říkala, že to takhle proběhlo, jo? Takže jsou to jako najednou dvě malé dětské bytosti, které se na tom shodly. Naběhnu tam je už. Jo. Vole. Nepomně, on mi ještě, to je hajzl. To nedáme. A to nevadí, jakoby. Ne, možná to dáme. Jo, on jde, to je kurva, nedáme, no. Eš, ty uteč, on se léčí, ty vole. No léčí, no, tak proto říkám, uteč, ty uteč. Dobrý. Střílej, vole. Ne, téměř mrtev. Yes! Nice. Ty, jak tam lokáč, ty jak popip, vole. Ale nice, ukytoval, vole. Ukytoval, jsi skvělej, ty vole. Tady máš za mě klep a já je to resnu. Teď je zvedneš. Teď je zvedni. Což každý by se měl možná zhodnotit nic ve zlým. Jak to myslíš, Snow White? Právě jako klidně mě zajímají vaše názory ohledně toho. Jsem hodně tolerantní člověk, ale tohle tak strašně působí schvazováním, že se mi bouří krev. Kdyby se dělo cokoliv, tak ty zvolená slova jsou hodně špatná. Právě, já si právě myslím, že... Já jsem jí napsal e-mail, že za ní stojím, pokud moje dcera dělá bordel, takže aby věděla, že za ní stojím. Že nejsem takový ten debilní rodič, který jeho děti dělají vždycky dobrý věci. To mi přijde jako nejhorší, co může být jako vlastně do budoucna. Jo, přesně. Prostě říct, jako, že jí to fakt štve tu učitelku, že to prostě je hodně ošklivé věci na pé a že už to nedává a jestli si může fucking uvědomit, že prostě jí tím to pé přidělává, jako jde na to utočit na to dítě. A mě taky trošku horko, když jsi to přesně řekl, protože jsem měl stejný problém s naší češtinářkou na základce. Bohužel jsem měl vlastně od 5. třídy až do 9. No. A ne, protože ona furt říkala matce, že taky úplně divný věci, že prostě jsem jak postižený a že by měl jít do zvláštní školy a tohle tak to přesně, to. Vole, fuck a it, i v hodinách, ty vole, prostě... Takže trošku ve mě hrklo jako PTSDově docela, protože... No, no, samozřejmě moje matka jaká je, tak to potom vysvětlím, no. Přesně jak projevují na tobě volba a případně soud, no jasně. Hele, za mě je důležitý prostě udělat bububu, prostě jakože... kdyby to nebyla pravda, tak jakoby asi je dobrá za mě message tý paní, že s mojí dcerou se takhle jako jednat nebude. I kdyby to nikdy neudělala. A já třeba úplně chápu, já být učitelem, tak já ty děti zavraždím, takže prostě já chápu, že jí ujedou nervy. Jenom prostě ti mají ujet podle mě klidně tím, že na ně jako řve, to jsem schopný ještě zvládnout, ale ne jakoby takhle sundavat prostě, jakoby to děcko, no. Já to řeknu asi takhle, proto v dnešní době málo lidí umí být jako vůdčí postava, třeba i šéfové, protože většina lidí to neumí. No. Ale to se stahuje i na učitele, protože... On ti potom třeba si myslí, že to řekl jakoby správně, ale neřekl to správně. No jasně. Jo, to jsou taky maličkosti, třeba příklad, jo, když třeba nějaký šéf, to tě skéruje třeba před celým kanclem, to je špatně. Mhm,
Když ještě má skérovat, tak třeba mezi 4 očima, že jo? Ne, to je jako jedno z nejzlatějších pravidel, který jsem se naučil od svý šéfový na ordinaci. A to vím, že jsem říkal Matyášovi, když jako vlastně Matyáš teď se mnou vede jako krotitele, že jo? A taky to pro ně byla nová informace, byl z toho úplně unešený. To je jako jedna z nejlepších rad, co jsem kdy dostal, ale je to jako teda chval veřejně a keruj soukromně prostě. To mám pocit, že to je jedno z nejdůležitějších rad, co jsem hlavně to dostal. Nejdůležitější, co taky prostě lidi neumějí a většinou to jsou lidi, co jsou někde nějakých těch vedoucích pozicích nebo učitelé, to taky jo. Prostě neumí správně formulovat, jsou, který to umí, ale neumí správně vážit slovo nebo formulovat to, co chtějí říct. Protože říct malému dítěti, jo, bez tebe to tady bylo lepší, skvělý, no, a já teď jako mám chodit do té školy úplně nadšená, teď si jakoby dám do role tvý dcery, mám chodit do té školy úplně nadšená, mám se učit a jo, mám být úplně fajn. A jako ona má furt sami jedničky, jo, my vlastně jako vůbec neřešíme její známky, my dokonce se ženou občas říkáme, hej, Zora dostala zase jedničku z něčeho, měli bysme jí pochválit, jo, že vlastně už to budeme jako takovej default vlastně, že moc neřešíme jako jak se má ve škole, co se tečí toho, no. Je tu ještě jedna možnost, že to ta učitelka fakt jako myslela jako ze srandy, víš, jako prostě když se s někým dlouho nevidíš, aha, jsi takovej idiot, ty jsi mi fakt nechyběl. Jo, takhle, no, ale tak to nemůžeš to dělat s dítětem, že jo. To je taky možnost. A jako nechci jako se teď schazovat malí děti, jenomže někdy malí děti neumí to posoudit no, správně. Ne, a moje dcera je jako extrémně citlivá, takže jako jestli, tak u ní určitě to neumí posoudit správně. To jako úplně zní trošku jak moje Zora. Že pokud ti ta učitelka jakoby řekne tím stylem, jak jsem to řekl já, tak je tu dost velká pravděpodobnost, že prostě si jenom chtěla trošku rejpnout, jakože jo? Tak jsi zpátky a vůbec na dole. No jasně. Jsem si tím skoro 100% jistý, ale pořád si myslím, že je důležitý říct, že ta message podobný... moje má být, prosím, vím to, vím, že to je voser, ale Zora je extrémně citlivá jako holka, víc než normálně. Vím, že to je občas voser, je to taky ser, ale prosím, jednejte s tím vědomím prostě, jakoby s ní. Jo, jakože to je toť vše. Já jsem byl u podobného incidentu, no, na střední to bylo... spolužák, který homosexuál a prostě to, on se jako neschovával to nic, ale prostě špatně ne, když mu jako by někdo třeba řekl nějaký takový ten slangový výraz, jako třeba homík a takovýhle věci, jo, aha. Ale lidi si prostě mysleli, že když se s ním ten člověk baví, takže je prostě OK mu tohle to říkat. Ale on prostě, to pro něj nebylo prostě OK. Pro něj to třeba bylo OK ode mě, protože já jsem s ním jako byl skoro nejlepší kámoš ty 4 roky. Takže a kdyby se mu řekl něco, co se absolutně nemá říkat, tak prostě se bude jenom smát a řekne mi, že jsem prostě sladká buchtíčka a já radši půjdu pryč. Vole. No jasně. To je pravda, ne? Taky mám takhle kamaráda. Vlastně jako homosexuál, jak mám hrozně docela dost, protože v divadle jich je hafec, takže to pro mě to není úplně nic jako zvláštního nebo jiného nebo tak. Kluci, co děláte? Dýmku míru. Ten je legrační, že právě jako mezi sebou, že já jsem říkal, že normálně většině těm kamarádům můžu prostě jako říkat homouš a oni to nemyslí jako blbě, jsou úplně v klidu jako s tímhle. A tenhle ten kamarád tak normálně jako, on to říká o sobě a když to řeknu já, tak mě vždycky vykéruje. Vždycky říkám, kámo, do prdele! Určitě chválit za jedničky. U mě byl jedničky default a jen carry, když jedna nebyla. To nechceš. Děkuju, Tesiku. Budu na to dávat pozor. No. Je to jakoby vlastně, je to čas navíc, ale hele, to si, děkuju moc za tenhle ten komentář. To je pro mě důležitý. Si to zkusím, já jsem byl hrozně jebaný za známky, tyjo. Což moje máma se to bohužel neuvědomovala, no. Vždycky říká, já to myslím v dobrým, ale jebala mě furt. Jo, já jsem to měl takový, že to jsem tady taky myslím, že někdo říkal, teď nevím jestli tady nebo někde, ale že jsem to měl kvantifikovaný, mě to strašně sralo, že to bylo takový, jako když budeš mít takovýhle známky, dostaneš tolik peněz, nebo když budeš mít takový známky, dostaneš počítač s hrama. Táta moc dobře věděl, po čem jakoby nejvíc toužím, že jo, takže jsem se málem ty vole zničil, no, abych to měl, a pak mi to uteklo, myslím si, že o prostě jako jednu známku, kde jsem dostal 2 z jednoho předmětu a byl jsem jako nasrnej a zpětně mě to štve, že vlastně ve mně to vůbec nevybudovalo jako
radost z učení. Já jsem to bral jenom jako nástroj na to, jak možná získat počítač. To je to taky to nejhorší, co můžeš jako s tím udělat. No. A zase na druhou stranu ti dal prostě životní lekci, no. Že většinou prostě musíš dělat věci, které nechceš, aby si mohl pořídit věci, které chceš. To je pravda, no. Ale myslím si, že to jde udělat i jinak. Samozřejmě to jde udělat jinak, ale... Krát je to větší. Ale samozřejmě v té chvíli ti řekne, já to s tebou myslím dobře. Jo. Právě o to jsou potom ty poškozené děti, které potom vyrostou a snaží se nebýt poškozený na své děti. Nikdo nechce být přeci zlý. Já si taky myslím Snow White, že tam je právě důležitý, jakoby já jsem fakt ten mail jsem prostě řekl, hele, tohle vím od svý dcery. Je mi jasný, že to je jako, že tam je to, že tohle vím od svý dcery, takže to nepovažuji, že takhle to bylo. Ale upřímně, až mi bude ona říkat, jak to bylo, tak to taky nebudu považovat, jako že to tak bylo. Děkuji, Snowa. To je základ. To mě už vychovali moje rodiče, když se rozváděli a můj táta říkal o mý mámě, že je píča a moje máma říkala o mým tátovi, že je čurák. Tak mi došlo, že abych se nezbláznil, tak pravda musí být někde mezi. A to mi docela pomohlo. Jsou to píčo jedni čuráci. Jo, přesně, oba dva. A bylo hotovo. Ale... No, to bohužel u mého táty nebylo. Prostě důležitý je... čurák on, no. Chápu, no. Aspoň jako jednou straně neměl jsem tam žádný váhání. Ale že chtěl jsem jenom říct, že i kdyby to pravda nebyla, tak pro mě důležitý sdělení je, moje dcera si to bere. Dost vás bere jako vůči osobnost a vlastně byla z ní hned za začátku hrozně nadšená. Já nevím, jestli to tak máte i vy třeba s dětskama, nebo jestli to tak měli, když jste byli malí. Pro mě je to nezvyk, já jsem to tak třeba neměl, ale tady v Praze to měli teď tak, že měli první a druhý ročník vlastně v jedné budově. Tam teda jako by byly takhle ty malý jako dětičky v uvozovkách a potom od třetí třídy dál už je to taková ta klasická škola, co známe. Jo. Takže ona měla první, druhou třídu jinou učitelku a teď má novou, jakože vlastně jakoby od té třetí třídy dál. A ze začátku z ní byla úplně nadšená, jakože je lepší ještě než ta původní a my taky jsme z toho byli nadšení. Takže vlastně i mě nehraje teď tady ten jako tady ta změna těch nálad, no. A vzhledem k tomu, že mi ona odepsala, že si musíme určitě co nejdřív zavolat, tak hádám, že tam jakoby bude někdy nějaký zakopaný pes a že je dobře, že to řešíme. Nejsme špatně. Ne, nejsme to špatně. Nejsme, tady jsme správně. Ne, jsme to špatně. Tady bude on, ne? Teď mi řekneme Lavokovi. No ale my potřebujeme to srdce dát do tý. Jo, vlastně, no jo. Máš pravdu. Jsem to zapomněl. Takže musíme jít nahoru, viď? Teda do toho prostřed, do toho... Jo, už vím. Jo. Jsem k pohonému jádru. It's probably best left to me. Učitel je vždy osobnost. No, ale občas si to neuvědomuje, že jo? Jakoby, jo. Já jsem měl spousty učitelů, kteří byli strašně kreténi. Ale občas pár učitelů, kteří mi hodně pomohli, no. A já třeba jako nenávidím školství a vlastně nenávidím školy a mám z toho vždycky špatný sny, mám z toho jako PTSD jak svině, jo, takže Terka vždycky, když jsme doma a vždycky se něco stane, teď se to stalo tohle, ne, a Terka, já to vyřeším, a Terka to neumí moc řešit, ona je jako hodná, a já si říkám, ne, ty vole, zítra jí volám, ty vole, tak jí sundám, ona, tak jí nesundavej, buď hodný, já říkám, já budu, neboj, to vždycky umím být jako asertivní jenom, ale ne jako uhulvát. Ale většinou na cokoliv, co se týká školství, tak já jsem hned automaticky jako vysazený, protože prostě to nebylo úplně dobrý, no, za mě. Protože si neviděl jinak lepší řešení, nakrmil si démonovým srdcem jedny z mnoha úst, které jsou sazeny v mase stavby. Ty pičo, to je hodně hustý. A dál jsem to nestihl přečíst, čete. Taky ne, no. Čekejte, o chvíli později se koule zachvěla a cítíš, jak získává energii. A teď? Energické jádro koule se probudilo k životu, deformuje prostor při cestě sférami. Po pár minutách sebou koule trhla, energie se vytratila a jádro vyhaslo. To byla její poslední jízda sférami. Jak to, že poslední? Jo, protože oni říkali, že to postupně umírá, že jo? No, a my máme ještě, teoreticky máme ještě na dvě jízdy. Já myslím, že už to nejde použít. Aha, takže můžeme tam a zpátky. Myslím, že máme ještě na dvě jízdy, přávám ještě dvě srdce, že jo? Ty jsi takový to dítě, co je v zábavném parku, ne? Já mám ještě na dva koníky. No to jo, ale tak proč by ti ta hra jako dávala možnost mít tři srdce, že jo? No jasně. Je to tak, no, snoumajte.
A ještě jako potom zkusíme prodat, no, ty srdce. Nikam nejdeš. To je srdce pravýho Tanariho. Já jsem Elminster, jdi do prdele. Jo, přesně, přesně. To se mi taky stává, Terminátorko. Normálně mám fakt jako reálně hororový sny. Moje nejhororovější sny jsou, že se probudím a jako a myslím si, čete, nekecám, a myslím si, že nemám maturitu. Jako, že se na ní musím naučit. Nebo nemám jako na zkoušky na vejšku. Úplně spocený jak svině. A pak si uvědomím, že to mám za sebou, ty vole. A že dělám, co mě baví. A jsem v klidu, ty vole. Úplně super. Strašná úleva. Chceš něco říct? No, tvoje sny, tvoje noční můry bych chtěl mít. Ale já to chápu, že to může být horší. Jenom si myslím, že... Ať už individuálně jako pro každýho. Jo, přesně, že sebevětší horor, který bys mi ty řekl, by třeba mě tolik nedal. Víš, jakože vlastně přesně no, že... O, možná jo. Já nechci se hádat, jestli ještě, jo, ale... Jestli ještě žena přítomná, tak by mohla říct, při kolikrát ji zbudím. Já chápu, no. Ještě žije? A, ještě se hejbe. Ještě žije, zvládli jsme to. Tak, let's go. Chvátali jsme. Kuře, jo. A mimochodem v Orsay mají slevu, Lavoku. Vrátili jsme se do naší sféry, prosím, prosím, cizinče, co se týče naší dohody, dovol mi naposledy popatřit na mé slunce. Uděláme to, ne? Já si pamatuju, že při prvním průchodu jsem to normálně neudělal. Jo. Uděláme to, ne? Vezmeme ho ven. Jo, klidně. Já jsem tam prokliknul něco. Nevadí. Jsem velmi zavázan, no. Pokud bys mě mohl přenést, má síla zcela zmizela, přichází na mě. Nakonec přece jen nebe. Po tak dlouhé době jsem zapomněl, jak vypadá. Děkuji ti, já jsem ti chtěl... Konečně někdo, kdo nedomluví větu. Já jsem ti chtěl dingnout asi. Já jsem ti chtěl dát follow. Je mrtvý. Lavok nekromanty konečně mrtvý. Skoro tomu nemohu uvěřit. Přísaha mojí rodiny je naplněna. Konečně jsem v bezpečí, ale necítím žádné zadosti učinění. Netušil jsem, že to bude takové... No, takové. Může být skutečně vykoupen? Po všech těch letech? Skutečně bojoval s démonem, aby mu zabránil utéct z koule? Kdybyste mi položili takovou otázku včera, určitě bych odpověděl, že takovéhle vykoupení není v naší moci. Teď si nejsem tak jistý. Myslím si, že jsem možná neznal všechno, co jsem si myslel, že vím. Ale typická klauzule. Vím, že vím. On se vyzná. Neviděl jsem zas takový kus světa, jak jsem si myslel předtím. Zneklidňující poznatek. Já myslím, že se portnul v té kouli k Sokratovi. Chtěl bych pokračovat s vámi, pokud dovolíte. Pokud je toho tolik, o čem jsem neměl ani potuchy, musím to odhalit. Chcete mne s sebou? Zugurgu? No? Vezmeme ho jako sebou na voko a pak ho okrademe a pak mu řekneme, že už s ním nechceme nic mít společného, jo? OK. Tak jo. S potěšením mi bude, Valigare, budeš-li mi dělat společnost, samozřejmě. A jenom za těma zádama, víš, takový ten... Víš, jo, vole. Díky, nesklamu tě. Jasně. My tebe taky ne. No ale jako, musím říct, že se trošku jako docela se mi osvědčil, ty vole. Tak jestli chceš, tak se klidně. Ale... Tak, musíme si jít vysypat. Ne. Minsk. Tak, tohle ti se beru, to se prodá, tohle ti se beru, to je náš luk a ty ostatní věci si nech. Už teď jo, mám poslat do prdele, okej. Okay. Jo, klidně, teď jo. To bylo rychlý, čekal, já jsem, víš, taková ta výmluva, já mu nejdřív dám level up.
No, budeme na něj hodný. Až level. Tak ty píčo, a jdi do prdele. Chod do piče. Tak. Tak vine to. Tak, pane LPG. Zle, bohužel musíte si najít jinou family. Vin LPG. Jinou family si musíš najít. Jo, přesně. Je konec. Chtěl bych vědět, jestli budeme pokračovat dál. Ne, teď se rozdělíme. Jak si přeješ, pokud změníš názor, pořád bych s tebou rád cestoval. Pořád si myslím, že je na tomhle světě hodně k vidění. Já jenom jakoby taková vsuvka, Luko, já si myslím, že když někdo říká, že si myslí, tak přitom ví pěkný hovno. Mm-hmm. Dobrá, zajdeme tam, pokud tě někdy ještě budeme potřebovat. Víš hovno, tady ano. Podle toho Zugurga. Ale a co, budem na něj hodný, vyhodím ho až v hospodě. No jasně, tak ten... Tak jdem? To je ten nejlepší trik. Jo, jdem se vysypat, ne? Jo. Já mám taky level, ty vole. No vidíš to? Pěkně, ale by se chtěla přidat tebe do té sekery, ale mi to ještě nechce dát. No jo, nevadí. Kolik máme penězů? No, jo, máme dost, jo. No ještě než to prodáme, ty vole, tak jako, no, že můžu skopit ještě navíc ten elfský look, že jo, prodáme taky, no, mám Minsk lepší. Takže to já, už budeme pěkně... Zajímalo by mě, teoreticky, za kolik prodáme ty srdce dvě? To je pravda, jestli to vůbec jde prodat, no. No ty jo. Jako... Koho nabíráte teď? A on je tam spíš takhle to volné místo vždycky na všechny. Já totiž jako ideálně bych chtěl, jsme se shodli s Francem, nebo já nevím, jestli jsme se shodli, nebo jestli jsem do toho donutil, to zase abych nekecal, ale že jako uděláme takový ten jako, že v úvozovkách 100% průchod, že bych chtěl ty NPCčka ideálně všechny nabrat a ty, co nám nevoní, Tesiku, tak prostě s nima, což jsme teď udělali s Valigarem, tak vlastně jenom si má projet ten quest a pak jim říct čau, jenom abyste je tady viděli, abyste poznali jejich charakter, abych já poznal jejich charakter a podobně. Spousty jich neznám. Neznám toho gnoma, nebyl nikdy v mý družině, neznám dokonce ani tu drovku, na kterou se hrozně těším, ta nebyla nikdy v mé družině a všichni říkáte, že je skvělá. Takže by tam mělo být jedno rotovací místo a po něm podle mě Franz bude chtít mít toho, jak jsme ten staroušek? Eldorn. Kaldorna, no. Ten je jakoby nejvíc OP, protože může mít oboruční meč plus 5. Komenik si čau, hezký večer. Ty chtěl točit tu Jaheru dokonce, ne? Si pamatuju, minulý si říkal. Tak klidně můžeme točit Jaheru, why not? Ne, já teď právě nevím, protože my jsme, jak jsem říkal o tom Kaldornovi, jak jsi potom říkal, že Jaheru, ale pak jsem ti vlastně říkal, že Jahera, ale tvoje holka, ty jsi řekl, no co? Jo, to pravda, no. Já jsem říkal, že nejdřív se musíme vyspat spolu a pak ji budu točit, ale jako... ona to asi ví, tady je to můj fintu a... Je zdrženlivá, no. Teďkon budeme dělat quest, prosím pěkně, můj nejoblíbenější. Jakože ever. A to je Unseen Eye. Když vlastně teoreticky mám ještě jeden podobný, který mám dost oblíbený, ale to bychom se zase až potom. A to je takovým to... hodně červeným pánem. Jo, tak to potom uděláme. Ale tady to je, že chrámové ve čtvrti jsou zvěsti o tom... No já vím, já se snažím říct jenom to, co jako, jsou zvěsti o tom, že je nový bůh a když se vypíchnete v oko, takže v ně budete věřit a my to máme zjistit, co je tam. A to je úplně nejvíc topka. Jakože si pamatuju, že jsem byl malý, tak jsem na to koukal s otevřenou hubou. Jungle.cz, čau. Vítám tě tady, to je super. Ty máš normálně saba a máš první zmínku v chatu. A co bů, toho znáš, bude v partě? To je trolíš nebo ne? Jestli jo, tak nic moc trolení teda. Hele, já nejdřív prodám všechny... Mhm. Nevím proč, jo. Všechny drahoka mám úplně zbytečně. Tyhle, to bude prachu. No, to jo. Já vím, že bych to mohl udělat jako dvojklikem, ale mě to nějakým způsobem uklidňuje, takže se strašně omlouvám, čete. Dělám taky. Jo? Tak. 30 táců. My jsme žádného trpaslíka nikde nesundali. To jsou
pomluvy a fámy a jo. Tak Darcy, to je fakt, to není pravda, no. To je kampaň. Podle mě. Proti nám. Za klik prodáš ty srdce. Jsem ti tam něco naházel, ještě Minska musím vypcháznit. Jasně. Elský dvorník, to je jenom za 700 padé, to je málo. Okay. Na srdce nejdou prodat za jeden zlaťák a ne, a nejdou prodat. Takže si můžeme strčit do prdele asi. Mm. Takový para, P kvůli tomu. Úplně, no, ty vole. Mně se náhodou líbilo, jak Laca sundal v jedničkách Edvina. No, Edvina, jo, to je jediný, co mi netankovalo z toho, co se tam sundalo za postavy. Hra, my všechno teda... to plišovým medvídka vlastně. No jo, no, já to tady asi nechám na zemi, ne? Vedle těch ostatních věcí. Tak. A pokračujeme v krasové jízdě. Jo, taky tady. Dívej, ta Airy má taky u sebe krámu. Má právě, teď to začnu řešit, ale hlavně problém je... budeme potřebovat ty střely, no, jak jsi říkal. Jo. Tak, Minsk ještě jednu věc si musí hodit a ty máš teď plno. Pak bude mi prázdno. Jo, no, okej. Okay. Ty šipky potom jako všichni hodně, tak je to pěkné, no. O. Nebo jako přenoším, pokud by si chtěl, tak prostě můžeme třeba jako Kildorna úplně jako vynechat a můžeme místo toho vzít tu Vikony, no. A to bychom měli ale dvě kleričky, ne? On je čistý klerik, no. Mhm. Jakože by mohla být jako tank, jo? No, s jejíma statama ne. Aha. A vůbec právě nevím, jaká je. Dáš mi tam ještě nějaký věci, nebo si tam můžu začít dávat od Airy? Já už mám hotovo. Jo, ok. Ale Jahera má zbraně? Ne. Jak to? Protože jsem idiot, to je jednoduchý důvod. Já jsem prodal její prak. Vole. Asi fakt jo, no. Děkuju, no, to je docela dobrý point. Když ji připravíš na odchod, viď? Jo, vlastně trochu, jo, no. Tak, skvělý, no. To může být docela problém, protože... Ale to není špatný, protože já jsem vlastně Vikony snít jako nedohrál Baldur's Gate 2. Já ani nevím, jak se Vikony chová v Underdarku, když to hrou poprvé. No vidíš, to mě taky zajímá, tak pojďme do toho. To možná bude hezký průlet i jako pro... Zazpomíná na starý časy. Mama, papa! Prak plus 2, ale kdo má teda, takže to má Airy má ten prak plus 3, ten jsem neprodal. Jo dobrý, tak aspoň to, ty vole. No. Ufinky, uf, tak to je v pohodě. Nebude tak drahý, podle mě. Nejdřív to teda tady identifikuju. A prodám ninja to. Kopí plus 1, plášť ochrany. Ty šipky. Tady nějaká sekera Maule Tarova, sekera plus 2, obyčejná. Během občanské války v Tetiru. Jenom plus dvojková, to asi nepotřebuješ, viď? A. Přidává navíc dvě kouzla druhé úrovně, jedno kouzlo třetí. What the fucking fuck? Ok, dobrý, tak to je to, samozřejmě chceme. Jo, to je ten, to je dobrý. No, ten je skvělej, ten je skvělej. A to je vše, a teda potřebuji koupit, je to pro Airy, a ještě ten prak plus dvojkové koupím zpátky, protože jsem idiot. Naštěstí to nestalo tak moc, jsem čekal, že to bude horší. A kolik stalo? 1200. Ok. Ne, proč to dávám Airy? Tak. To je nějaká obyčejná díka, ne ty vole, ne, není ještě, tohle budu muset vyřešit, dobré. Hele, tak máme spousty peněz.
S tím, že tohle dáme ještě Airy. No prdej, asi že něco máš, no. Nebo co nepotřebujem. Myslím si, že už to mám skoro hotovo. A můžeme, můžeme dál. Aha, to je počkej. Plus dvojkový, 24% šance po každém zásahu bude cíl muset provést záchranu proti smrti, jinak bude na dvě kola držen? What the fuck? Demarčino, ta dýka. Demarčino Stiletto. Většina z těch, co se vydá cestou vraž na objednávku, to dělá z jiných důvodů než pro své osobní potěšení, ale ne tak Lady Demarch. Obzvláště se vybovala v mučení svých obětí, proto si také zhotovila tuto dýku. Jediným dotekem jeho vyhlazeného povrchu se stal protivník nepohyblivým, schopný maximálně tak křičet, přitom oběť mohla sledovat a cítit všechno, co se s ní dělo. Ty vole, to je celá hodně hustý. Zatímco byl její protivník takto udržován, Lady pomalu nechala vykrvácet, občas ji udržovala při životě několik hodin, než mu dovolila odejít do náruče smrti. Lady se nakonec stala obětí svého vlastního zla, byla odzbrojena svým protivníkem a zasažena svým vlastním stiletem. Byl její osud rychle spečetěn, hustý. VP Tigre, díky moc krát za follow, vítej tady mezi námi. To je dobrý, ne? Docela. Mm-hmm. Je to plus dvojková to věc a já si asi myslím upřímně, že je lepší než ten Arbanův meč. Takže jako wofous, no. Takže já ji vezmu takhle, mám teď dvě díky. Nice, ty vole. A tohle to ještě prodám. Tohle dám teda Kaminskovi. Hele, já nemám, umožní ubrat jednou denně 5 až 30 životů, chci prodávat. Jestli máš někoho, kdo by mohl mít tenhle ten artefakt, tak mi řekni, já to neprodám, ale jinak vlastně na to asi kašlu. Jako Zugurk nemá prsteny, Minc tak nemá prsteny. Takže ti to mám dát, jo? Ok, fajn. Já nevím. Dám takhle, to prostě jako, tak to tam, máš to u Zugurga. A já jsem, ještě tady jedna věc, co musím dělat. Já vlastně tady ta šipka nejde dát. S tím Zugurgem nevím, já jako, když se s tím Zugurgem soustředím, tak abych prostě obíhal, no. Mm-hmm. Takže jako prsten. Hm. No a jsem hotovej, takže jediné, co potřebujeme ještě podle mě jsou náboje, který tady nakoupím teda nějaký základní, pak můžeme když tak ještě k tomu šipaři Lukaři, ten co je tady jako vedle, že jo? Teoreticky jo, a pak ten náhrdelník ještě. Náhrdelník s tím počítám. Já asi koupím jenom šipy plus jedna, já totiž ty šipy plus dva mám, potřebuji spíš jenom takovýhle základ. Šipy plus jedna jsou na prtuš, ale ok. Fakt? Dobře, tak jo, vlastně máme prachy, tak jo, máš pravdu asi. Tak jsem to vykoupil a potřebuju střely plus teda dvojkový, koupím taky. Sedničkový asi taky. Tak jo. Nice. Máme ten náhrdelník a zjedeme ještě tomu šípaři. Jo. Tak, hop. A tady Airy. Super. Náhrdelník byl vzadu, viď? Je tamhle. Jo, super. Greetings, good customer. A pearl to you. Amulet vnímavých? Ano, prosím. Mhm. To je fakt dobrý, když na to charisma, to je mi jako k ničemu, jako pro paladina je to úplně skvělý, jo, ale... Je ne. To nemůžeš používat, kámo. Jak to? Ani není pro paladina, jo? What the fuck? Nemůže využívat. Bard, druhý bojovník, mák, paladin, hraničář, šaban, zloděj, barbar. Tak to tam může používat. Airy to může používat. No tak to dáme Airy. Asi jo, no. A to tam dokonce nemá, takže pohoda. Ok, jak to hodí? No a už tam má. To je jedno. Ne, počkej, tam má na lepší, to je jedno kouzlo, druhé úrovně navíc, a to je sračka, to asi vezmu spíš tohle, no. To je oproti tomu jsou sračka, a teď se, takže teď vlastně má zrychlený cast rate a ještě tomu bude mít ještě zrychlený jakoby střílení. Fajn? Jak to, že má zrychlený střílení? A my myslím, že to je nějaký tako. Není, není, životy plus 5, charisma plus 2, trvalá ochrana před zlem.
No, tak to je jedno. Ale je tak, dobrý, zápeček. To je pořád lepší. No, jasně, jasně. Budeme číst knihy, jenom teď jsme četli třeba hodně popisy těch jednotlivých zbraní, kapitáne Čiči. Já jsem chtěl začít tím upřímně dneska a zapomněl jsem na to. Ale nebojte se, nepřijdeme o to. Nepřijdete o to. Šípara. Jdeme k šípařovi a jdeme na tenhle ten velký super quest s Vokem. Tady. Zbrojí šípař tady. Tak, štecí koutek, přesně tak. Ahoj, jak udělám to, že si tohle, a za mě je to majstrštyk a samozřejmě to rád podpořím, až budu střízlivý, ale kde si tohle, jak říkám, pustím od začátku, přitom mi není moc dekodafe. Snažím se rozluštit, co mi píšeš, a jestli jsem to dobře pochopil, tak ti, tak seš mladej a ožrlej. Což vlastně jako dává totální smysl. Najdeš to, když se podíváš na kolekce Dekodafe, Dekodafe, promiň, přímo tady na megakorporaci, tak máme tady kolekce, takže tam stačí jenom v těch kolekcích ve videích vyhledat Baldur's Gate 2 a můžeš jít klidně od začátku. Všechno to plánuju potom postupně jak naházet na YouTube, jenom na to hledám člověka, který by to dělal, protože já to nestíhám. Teď jsem vždycky zapomněl, který z těchto těchto je tenhle, že jo? Petr. Jo, Petr. To je super. Šípy ledu, šípy ohně. Jo, jo. Šípy pronikání ty mám. No, ještě musíš zakoupit tomu, že jo, Mickovi. Jo, vlastně jsem jim připomněl, ty vole, chudáka. Jo. No. Antimagický šípy, ty vole, taky 16 000. Bacha, bacha. No, ty nemáme. Hmm. Tak ale příště pak by to chtělo. Mhm. A koupím ti dvoje šipy. A tak, jo, to nemám, ok. What? Jo, já to nemám jenom. Jo, ty si koupil ty posledničkový, koukám. No, jo, tobě taky. Aha. A máš tam i ledu, jsem ti koupil, a tady máš ohně, máš. Okay. Já podle prostě náročnosti toho encounteru to můžem měnit. Uh-huh. Si myslím. Jo, dík. 16 800, to jsou zlatý, ne? Jeden stack, no, antimagický jsou vlastně jako víc než zlatý, no, je to strašně OP. Chceš to pak používat proti mágům a nemají šanci, že jo, šejde. Chceš nejdřív nabrat toho dědu nebo Vikony? I když vlastně to je pruser. V čem? Povídej. No, když budeme mít Vikony a dědu v jedné partě, tak... My se nebudeme mít rádi, vím, no. No, on je inkvizitor, že jo? OK. No. Nevím. Jsem se na to vzpomněl, ty vole. Nevím, no. No tak teoreticky zatím můžeme nabrat Vikony a... A můžeme... Když pojďme na ten quest, tak nebudeme dědu, že jo? A jo, vlastně, tady je ten děda, ty mm-hmm. Tak teď vezmeme dědu a pak když tak můžeme na chvilku odložit do hospody, pak ho můžeme přijmout, až vezmeme Vikony a odkopneme jí. Kolik jsme toho rumu? Asi 3 paňáky. 3, možná 4. Ale jako malý docela. Já už jsem tady pro něj připravil věci, které mu potom i nechám. Až takhle, jo. Dobře. Jdem na to. Louplátovou plus 1, stihl ten flašku. Helma obrany, pěkný. Prsten princů, lektvar v jasné mysli a lektvar síly mrazivého obra.